Ahojky přátelé koníčku, jsem tady s 10. videjkem na téma jak nepromarnit šanci jménem karanténa. A navázali bychom na to, co jsme dělali minule. V minulém videjku jsme si říkali, že bychom si mohli zřídit aspoň nejméně dvě webové stránky, což je přistávací stránka, hlavní stránka, na kterou přijdou návštěvníci, kteří vás hledají podle jména nebo podle čehokoliv jiného. A na tom jsme si řekli, že by tam měl být odkaz třeba do vaší skupiny facebookové nebo někam, kde je můžete už nějakým způsobem zachytnout. Takže dneska bychom se nějakým způsobem mohli zabývat tou facebookovou skupinou anebo facebookovým profilem anebo facebookovou fanpage. Což je něco jako firemní vizitka. Tak, zase vycházím z toho, co jsme si psali v předchozích 9 nebo 8 videích. Měli jste si napsat příběh, message, co chcete vyhlásit do světa, co chcete začít křičet nějakým způsobem do světa. A mělo by se to odrazit všude. Jak na vašem webu, vašem facebookovém profilu, ve vaší skupině a takhle. Tady vidíte, že tady tohle skupina živí mě, mé koníčky, nebo živí nás, naše koníčky. A jde o to, že člověk by měl hned vidět, na čem je, už podle názvu, podle toho, jestli tam chcete nějaký hesla nebo něco takového, tak aby to šlo vidět. A po případě se tam může šoupnout nějaký sdělení hned na začátek, co vidí u lidí, když přijdou. To, co si vlastně můžete přečíst. Pokaždý, když sem přijdete. Takže tohle je ukázka vlastně skupiny. Samozřejmě, musíte si dát pozor, že když vytváříte tohle fotku a do fotky dáváte nějaký text, nedávat ho úplně na hranu, jak to vidíte tady, protože Facebook fotky ořezává a jedna fotka nejde použít úplně všude, protože ve skupině samozřejmě jiná velikost, v reklamách jsou většinou čtverce, a na fanpage, nebo prostě když máte zase tady, máte můj osobní profil, tam už nemám tolik textu, protože to je osobní profil, ale stejně hned jde poznat, co dělám, jak dělám a kde mě můžou najít. Nesmíte zapomnět nějakým způsobem vyplnit informace o vás, kdo jste, co jste a jak by vás mohli překliknout. A tady už je to vlastně kouzelná příležitost, a aby se dostali na mou stránku. Tak a když překliknu ještě na tady zase jiný formát fotografie, ale furt, ať se přebliknete kamkoliv, furt byste měli mít pocit, že jste u jednoho človíčka nějakým způsobem, jestli mi rozumíte. Vyplněné veškeré informace, zapnout si, jestli někdo chce další informace, tak aby je to někam odeslalo nějakým způsobem a takovýhle. Takže teďka si dáme 1, 2, 3 dny na to zase nějakým způsobem zřídit tohle a pak to budeme nějakým způsobem propojovávat mezi sebou. Aby jsme lidi z fanpage dostali nějakým způsobem tam, kam potřebujeme, takže tohle je vlastně vaše výkladní skříň, takže byste se měli podívat, teďka to hodně přibržděný. Takže v prvních pár výsledků, co tam naskočí, by vás mělo nějakým způsobem reprezentovat, anebo by mělo potenciálního zákazníka dovést někam, kam potřebujete vy. Tak, to by bylo, já vím, že to teďka bylo hodně zrychleně, nějakým způsobem, ale. Samozřejmě natáčím i videa, jak to přesně založit nějakým způsobem. Kdo na tom není technicky zdatný, natáčím i návod přesně, jak tohle natočit, ale samozřejmě tyhle návody už natáčím do kurzu jako bonusové videa, takže teďka momentálně běží akce, že kdyby si někdo do konce dubna se přihlásil do kurzu Krotitelem koníčku za 14 dní, tak v bonusech
je přibývají tyhle ty videjka s přesnýma návodama, jaký programy používám na správu fotografií, jak vytvářím tady ty fotografické koláže s textem a jak se tohle dá všechno využít a co používám a jak to používám, mám vlastně v bonusech tohoto programu, který vlastně teďka běží do konce dubna. Ne, jako dokonce dubna běží za poloviční cenu, ale mimo jiné je k tomu přidaná hodnota, jako si myslím velká přidaná hodnota, a to je to, že můžete být v každodenním styku a můj každodenní nebo mentoring na denní bázi se můžete se mnou spojit nějakým způsobem, a můžeme konzultovat přímo váš problém, pomůžu vám s vašima nastaveníma, s vašima problémama, které zrovna máte a takové ty věci, což si myslím, to je největší přidaná hodnota k tomuhle kurzu, takže nejde ani o ten kurz jako takový, jde o to, aby jsme se nějakým způsobem scházeli na jednom místě. Takže pro dnešek by to bylo asi všechno. V minulém videjku jsme si udělali nějakým způsobem první stránku na web. Pak jsme si, teďka si uděláme jak fanpage a takhle si můžeme založit všechny tři, nebo každý den si založte něco jiného se stejnýma informacemi, s podobnýma informacemi. Každá věc slouží na něco jiného. To všechno vysvětluji v těch bonusových videjkách v tom kurzu. Takže mějte se krásně, skládejte básně. A omlouvám se za tenhle pozdní čas. No to je hodně pozdní čas, jsem teďka zjistil. Takže zase za jeden, dva, tři dny se uvidíme.